Koníčka, streamera Hoty 2. Prosím, ty teďka budeš dělat nějaký projekty vlastně pro ESUBu, jak můžu vám to trošku přiblížit? No tak já jsem do podvědomí vlastně do Dota 2 scény nebo celkově do ty už pronikám řekněme pár let, už se tady pohybu. A jelikož teď je takový mediální boom ohledně, já jsem taky jak mobile her nebo her celkově jako je Dota, což je třeba i LOLko Honko, tak jsem se vlastně rozhodl, že pro ESUBu vlastně začnu dělat v podstatě projekt, který se bude jmenovat Škola hrou, který bude založený pro to, aby všem hráčům v podstatě Doty, který s tím budou začínat, budou přecházet z jakýkoliv her, protože hodně hráčů i Counter-Strike a všech ostatních her tuhle tu hru má rádo, tak aby se to naučilo od základu až na takovou tu řekněme průměrnou úroveň, ale takovou těch lepších týmů, protože všichni s tím mají problém, většinou tu do tu nějak moc nechápou, co tam jde, základy té hry, co by měli dělat, celkově takhle, celkově tu hru jakoby i veřejnosti přiblížit. A ještě něco jiného chceš udělat takhle? Vlastně teď tady máme to mistrovství České republiky, takže dnešek, zítřek vlastně máme semifinále, finále ještě zítra, který mělo být vlastně streamovaný. Příští týden máme streamovaný vlastně grand finále Dota 2 turnaje v Holešovicích, kde budu streamovat společně se svojí, dá se říct, takovou kamarádkou a spolukomentátorkou a dotařkou Darinkou, která je z Vietnamu, takže pro všechny, co máte rádi live akce, tak se tam můžete přijít podívat, takže tam uvidíte mě, Darinku, uvidíte tam Martyho, hlavní odměna z Dota2.cz a vlastně lidi z Gurnexu a jinak celkově asi moje streamy můžete sledovat buď online na Twitchi, teď jsem si udělal YouTube kanál, takže teď celkově to budu docela podle svýho času se snažit medializovat, co nejvíc to půjde. Co mečer je teďka? Jak to vidíš? Co zatím streamoval, co tě překvapilo, co tě zklamalo, jaký tým, jaký hráči? Tak mě nejvíc na mečer trošku zklamala celkově taková ta příprava ohledně toho streamu, protože jsem jakoby dostal počítač, dostal jsem vybavení, všechno, co bylo v pohodě, ale pak se mi tam staly problémy ohledně zvukové karty, takže jsem nějakou dobu musel řešit zvuk, takže jeden až dva streamy byly takový trošku nemoc v kvalitě, buď byly bez zvuku, popřípadně neběžel vůbec, ale teď poslední ty dva byly celkem v pohodě, byla tam návštěvnost něco okolo 200 až 250 lidí, což na český poměr je docela slušný, tak uvidíme, jestli se to ještě zvýší. Já jsem vlastně i vypsal pár soutěží vlastně od sponzorů ESUBy, co jsem dostal vlastně od nich dárky, tak jsem vypsali soutěž, kdo trefí nejblíž vlastně nejvyšší počet lidí, co bude na streamu, jak jsem zvědavý, na jaký číslo se dostaneme. A koho typuješ na vítěze? Já osobně typuju na vítěze RMB, už jenom kvůli tomu, že to je tým, za který jsem ještě hrával aktivně, než jsem skončil. A ještě kvůli tomu, že jejich kapitán na ně sadil 4,5 tisíce, tak to je asi takovej nejzásadnější asi fakt. Ale jako celkově s těma klukama vycházím dobře. Myslím si, že všechny ty týmy, co tam teď jsou, tak si jakoby obešli takovou tu svoji zlatou éru SGC, prostě legendární tým, který už končí. Pak Infinity, ty prostě celkově už taky ukazují hodně dlouho své kvality. Erines vyhráli Landcraft, takže bych přál i RMBu, aby jakoby ukázali takovou tu sílu na nějaký větší LAN akci. Tak jo, to byl Sluníčko, streamer Doty 2 a se s ním zatím loučím. Tak se mějte, čau.